Instagram moje nejoblíbenější postava? Batman! Takže Injustice 2 je nástupce úspěšného prvního dílu Injustice Gods Among Us. Od studia NetherRealm, který nám přineslo i úspěšný poslední díly Mortal Kombat. Get over here! I když je Injustice 2 je jenom bojovka stejně jako první díl, tak v těch případech je hodně dobrý znát ten příběh. Příběh je hodně na vysoký úrovni, určitě vyšší, než bych teda normálně čekal. A problém je v tom, že nejde hrát příběhovou část dvojky, pokud jste nehráli jedničku. Takže tady nějaký stručný shrnutí. Příběh Injustice jedničky se odehrává v alternativním vesmíru, kdy Joker svým toxinem nakazí Supermana, který si myslí, že bojuje s Doomsdayem. Ale přitom ve skutečnosti zabije svou těhotnou manželku Lois Laneovou a její smrt odpálí i do povětří celý Metropolis. Takový ten blbec, to znáte ne všichni. Ale když zhruzu zjistí teda, co způsobil, vyrazí si to vyříkat s čerstvě uvězněným Jokerem, který ho zrovna vězní Batman. Superman v záchvatu hněvu Jokera zabije. Ve skutečnosti mu teda prošpikuje ruku naskrz tělem, jak je to znázorněno tady. A Superman se vlastně tím činem odřízne od společnosti. Potom se přesuneme v čase o několik let dopředu, mám za to, že snad 5. Určitě taky doporučuji si přečíst komiks Injustice Year One, který trochu zaplňuje ty mezery v ději. Ze Supermana se teda ve skutečnosti stane tyran a diktátor, který vytvoří v nějaký vlastní stát nebo vládu nazvanou One Earth Regime. A ten jeho režim upřednostňuje ochranu a bezpečí i za cenu třeba zabíjení a osobní svobody. To samozřejmě moc nevoní našemu Batmanovi, který vytvoří Insurgency, což je vlastně takový jiný název pro spouru. Takže tu konečně taky máme nějakou zápletku, kdy se dvě skupiny superhrdinů můžou mlátit hlava nehlava. Ve zkratce teda jenom ještě jako řeknu, že Batman si zavolá na pomoc druhého Batmana ze Země 2, společně teda prvního Supermana zlýho uvězní a tím vlastně začíná příběh ty dvojky. Nebudu přímo spoilerovat, co všechno je ve hře jako po příběhové stránce, ale stačí vám určitě, když vám jenom prostě řeknu, že do hry vstoupí Brainiac. Ten si jako úplně ve všech inkarnacích komiksových, seriálových i třeba s animovaným verze Superman The Animated Series, nebo se to možná jmenuje The New Adventures of Superman, já nevím. Prostě Brainiac chce sesbírat všechny vědomosti, data a všechny informace o Zemi a potom ji zničit. Stejně jako to třeba vám může říct Superman. Collect the planet's knowledge, then destroy it. Dík, Supermane. I když se mi příběhová linka dvojky fakt líbila, tak prostě musím s politováním říct, že ten příběh není tak dobrý jako v prvním díle. První díl to měl vystavený úplně nahoru a prostě příběh jedničky nebyl překonaný. Což ale vůbec nevadí, protože přece v bojovkách vám jde hlavně o to bojování, ne? Příběhová linka je něco vedlejšího, ale prostě u té jedničky to byl takový příjemný bonus, že to prostě bylo až tak moc epický. Takže se nepodívat teda na něco z té bojovky. Takže novinka, která do hry přibyla, je takzvaný Gear System. Gear System prostě znamená, že odemykáním nových levelů a prostě soubojema s jinýma hráčema dostáváte prostě části brnění. Superman může dostat nějaký emblem svůj, Supergirl může dostat třeba nějakou pitomou čelenku na hlavu, Wonder Woman dostane kalhoty, Cyborg dostane třeba novou pušku. Dobře. Možná spíš třeba Deadshot, jo, ne Cyborg, ale to je úplně jedno. Prostě hraním odemykáte nové možnosti. Je to strašně náchylný, je to fakt bomba, moc se mi to líbilo. Ale má to prostě jednu nevýhodu třeba v tom, že oproti jedničce třeba tam nevidíte ten model poškození. Mně se třeba v jedničce strašně líbilo, třeba když jsem bojoval s Batmanem, jako jsem říkal, moje nejoblíbenější postava. Prostě vidíte, jak se prostě časem postupem toho hraní prostě udělají všude ty rány, šiny, škrábance, protrhá se mu plášť, prostě bomba, ale v tady tom to nejde, což ale chápu, jo, přece nemůžete si jako schánit nějaký nový vybavení a hned to potom třeba upravovat a prostě byla by to otrava. Takže nějaký pro a proti to taky má. Možná, že na Gear Systemu mi taky vadila jedna věc, že prostě jak odemykáte ty novější a novější položky, které mají lepší a lepší statistiky. Něco má třeba lepší odolnost, něco vám třeba zlepší zase speciální schopnosti těch vašich postav. Jediné, co mi v tom možná vadilo, že prostě postupem času, třeba u Flashe mi třeba vadilo, jak se mu odemykaly nový helmy, že to furt míň a míň připomínalo vlastně Flashe. Já mám rád pro to původního, jak je třeba ze CW, nebo prostě z komiksu, ale tady prostě měl nějakou helmu, nebo mu věci na obličeji a prostě jsem si říkal, tohle není Flash, takhle nevypadá prostě Flash. Zase je ale výhoda v tom, že si můžete prostě za nějaký body, nebo za nějaký jako zlato, co se tam odemykáte během hraní,
vylepšit třeba tu zbroj tak, aby měla statistiky něco jiného a vzhled něco jiného. Takže jo, i na tyto tvůrci docela mysleli, což je musím za to pochválit. Taky řeknu, že prostě soubojový systém zůstal nezměněný. Navrátilci se v tom vůbec nestratí, nováčci si můžou vyzkoušet training mod, všechno je tam úplně hezky udělaný, prostě když to nemusíš opravovat, nespravuj to. Taky musím podotknout, že se mi docela líbí to, že v takzvaných clash střetech, to je to, jak se tam střetnou ty dvě postavy, prostě něco prokecnou, každý svůj typickou lášku, pak se na sebe rozeběhnou, bude nějaká ta exploze, odhodí to na jednu stranu, nebo prostě jeden vyhraje, hodí to na jednu stranu a dostane zdraví, nebo to odhodí druhýho a prostě ubere nepřítele zase nějaký zdraví. V této dvojce se mi líbilo to, že tam je prostě víc interakcí mezi těma postavama. Nebylo to prostě jenom typická věta jednoho, typická věta druhého, střet. Tady je to taky víc jako na blízko, prostě... A řeknu si prostě nějakou tvrdáckou hlášku a prostě odrazí se. Určitě lepší. Plus vlastně, když se na tím tak zamyslím, tak i v interech přibylo víc dialogu mezi postavama. Stejně jako předtím. Není to jenom jedna věta jednoho, jedna věta od druhého a jde se na to. Tady se postaví normálně i chvíli můžu mluvit, můžu odkazovat něco ze své minulosti, ať už třeba komiksový, anebo třeba i nějaký vtipy můžu říct na ty filmové verze. Z postav můžu říct, že se navrátila typická Trinity Batman, Superman, Wonder Woman. Přibyly tam nějaký nový, ale taky tam třeba nějaký ubyly. Z nových postav musím podotknout, že se mi strašně moc líbil příběh Supergirl. Líbila se mi Poison Ivy. Svině, úplně nejhorší záporák v celé hře mi přijde. Ona a Cheetah, ty jsou úplně děsný. Nemůžu vůbec porazit, je to nemožný. Bohužel jsme se taky s nějakýma postavama museli rozloučit, třeba s Killer Frost, Doomsdayem, Deathstrokem, ten mi tam docela chybí, no. A bohužel taky s mým oblíbencem z DLCček, Škorpionem a Lobem. What's with all the long faces, Justice Dweebs? It's like a wake in here. Lighten up! The answer to all your problems has arrived. Docela mi chybí velký šéf. No, ale jsem taky zvědavej, co by mělo přijít v těch nových DLCčkách. Zatím máme potvrzený na to, že přijde Starfire, kterou teda moc neznám. Jason Todd, na to se docela těším, na Red Hooda. A třetí, Sub-Zero. Další navrátilší se postava z Mortal Kombat. A poslední novinkou, kterou určitě teda vyzvihnu, je Multiverse. Je to úplně bomba věc. Sice jsem teda začátku nechápal, co to v tom má být, že tam jsou prostě nějaký pitomý challenges, jako třeba úplně... Tady zdolí žebříček těch super padouchů, tady nějaký žebříček superhrdinů. Samozřejmě odemkne se vždycky pro každou typickou postavu, nějaký její konec, ty postavy. Měly příběhy docela hezký, ale absolutně to vůbec nedává žádný směr, kam by se mohla odehrávat třeba potenciálně Injustice 3. Určitě taky řeknu to, že je dobrý, že v pozdějších fázích té hry v tom multiverzu se prostě odemykají i různý bonusy, jako třeba budou vám tam asistovat třeba nějaký parťáci, třeba tam může přiletět Superman, plesknout nějakého toho vašeho záparáka, se kterým zrovna bojujete, nebo Supergirl někoho odfoukne, nebo prostě Deadshot tam přijde a postřílí někoho. Nebo tam taky můžou být nějaký nevýhody, že třeba tam momentálně je zemětřesení, nebo třeba mumie vylejzly ze země, anebo třeba, že čas je zpomalený. Což když na tím vlastně přemýšlím, to není nevýhoda, to je docela výhoda. Ale musím ještě pro mě jednu věc. Ta animace. Animace obličů je neskutečná. Já jsem úplně čumil, jak se ten vývoj úplně neskutečně hnul kupředu. Když se podíváte zpětně teď na jíčku, tak to vypadá normálně jak hra z PlayStation 2. Animace postav je úplně úžasná a samozřejmě se vrátila taky většina těch dabérů z prvního dílu. Ale abych neodstupoval od věci, příběh dobrý, ne tak úžasný jako v jedničce, ale pořád je to bojovka neskutečně dobrá, určitě si zahrajte. Já jsem se už dávno zaplatil Ultimate edici, takže až se všechny postavy odemknou, tak je budu mít rovnou zdarma, takže se na to neskutečně těším. Takže určitě mám ještě co prozkoumávat, hrát a já určitě dávám hře 9 z 10. Tleskám, hra se mi moc líbila, doufám, že můžu čekat něco podobně od trojky. A ještě mi prosím napište do komentářů, za jakou postavu se vám nejlíp hrálo, jak se vám líbila ta dvojka a jak byste to porovnal docela s jedničkou. Čus! Kept you waiting, huh?